Takže čau, vítám vás u nového videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Restaurant Tycoon 3, myslím. A napsal mi to nějaký fanoušek do komentářů, ještě mi tam napsal takovou hezkou zprávu. Takže děkuju moc. A máme tady tvoje přání. Takže si to jdem zahrát. Nikdy jsem to nehrál. Vypadá to hezký, tady jsem dal jméno. Restaurace u Zardyho. Dobře. Takový týpek s čepičkou. Table for 2. Pojď sem. Tady vidím, že je nějaká kuchyně. To je asi moje kuchyně. Co jako zákazníci tady budou vařit, nebo co? Takže nějaký guláš. Dobře. Jdeme ti udělat guláš. Guláš. Takže 4 guláše udělám. Aha. To je teprve jeden guláš. Vypadá dobře, dal by jsem si ho. Mňam. Tak. Mám 2 guláše. Máme tady týpkovej. Tady to máme týpkovej. Jdeme ještě vařit guláš. Tak tady musíme. Ale tak to je nějaký stejný. Tak, pěkně tady uvaříme. A ještě jeden. To nechceš? Musím postupně a chvíle. Ještě ona chce guláš. Tak. Jí uděláme guláš, proč ne? Zákazník na prvním místě. Tady máš krásu. To ani nejedí, oni si to dávají do krku. To sakra je. Peníze. Jo. Tak čau, to ještě není. Čemu jsou tady ty dveře, když jsme nějaký duchové, který můžou to? Otevřeme, aby mohli jít sem. Ty kuchař. Tady jsou. Nějaká babička asi takhle s holkou takhle. Tak. Takže máme to pěkně takhle. Jo, tady pro 2, jo, chcete. Dobře. Tak to musíte jít tam. Musíš jít sam.
Mhm. No. Proč má zimní čepičku? Tam venku je zima? No, asi jo. Vypadá to, že tam zima vážně je. Guláš vezmem? Aha, nejde vzít. Sakra, to jsme přepekli. Tak, dobrý. Jaký černý guláš? Chceš? Doufám, že jí to bude chutnat. Takovýhle černý guláš. Okay. Být vám, abych to nejedl. No to je jedno. Vám to bez tak bude chutnat. To je hrozný, že nemůžu nějak jako to najednou to vzít. Najednou to také vařit. Revolvers. Chutná. Fuj, to musí být hnusný chudák paní. Jsem moc dobrý jídlo neudělal. A ona to papá, takže jí to asi chutná. Akorát jako si to dává jako do krku, no. Ale tak jí to chutnalo. Je tobě s zimní čepičkou ti uděláme. Já bych chtěl nějak Day 2. Day 1. Takže asi jako budu dělat nějaký stoly. To jdu nějak upravit. Tak. To jenom takhle posunu. No, to musí být asi nějak v tom platu, ach jo. To jdem takhle. Jo. Já jsem spokojený. Takhle. Tak to nějak jako nejde. Ty krása, to vypadá hrozně, co jsem to udělal, sakra. A musíme věřit procesu. Že já myslím, bude to vypadat dobře.
To udělám takhle tady, no, to je jedno. Doufám, že to bude vypadat dobře. Když to bude takový divný. Tak, no. Jako nevím, no. Spíš to prodám. Udělám nějakou normální zeď. Krásu, co jsem to s tím sakra udělal? Jsem neměl dělat. No, úplně špatně to nevypadá. Nebo doufám. Schválně napište, jestli se vám to líbí. Mně se to docela líbí. Jako nejsem nějak, že by mi že by se mi to nelíbilo. Doufám, že je to nějak stejně. Tak, já vím, že to nevypadá úplně dobře, ale věřte procesu. Jo. Voz. To je tady, tak to dám takhle sem. Tak. Jeden konfirm, jo, takhle, no. Takže teďka dám to asi sem, lidi. Takhle, to dám sem. Tak asi jako budu, já nevím. Tak a udělám, aha. To nejde nějak to. To je jedno, tak já aspoň můžu dělat tady. Klestu, jak je tady. A musím najít, kde je. Jo, tady. Třeba nějaký stůl je taky. Tak. Chci nějaký velký gauč. Schválně mi do komentářů napište, jestli byste chtěli to víc takovýchhle her. Protože, jak jsem koukala, tak ono je i víc. Jakoby těchhle her pěkných.
A když to mi to napište, jakoby je třeba i 2 tady té hry, je 1 asi. Že kdybyste to chtěl, jak určitě mi napište do komentářů. No, dáme klasickou židli, nebudeme se s tím nějak patlat. Tak, to se takhle dáme. Také to ještě dám. Sakra, nemám peníze. Nevadí. Musíme si nějak vydělat ty peníze. Schválně napište, jestli se vám to líbí. Takhle, jak jsem to udělal. Je docela, jo. Já jsem jim to zapomněl. Tady vidíte, že máme málo procent. Krások. To je dobrý. Že to takhle motorem dá. To vypadá upřímně jak, trošku jako sushi. Můžete mi napsat do komentářů, co vám to připomíná, ale mě to docela připomíná jako z dálky jako sushi. Jako nějaký hranolky. Guláš. Mě zajímalo, proč je to také šedý. Proč to je jako také šedivý. Proč to nejde vzít, to je hrozný. Dávám to. Doufám, že jo. Hele, normálně Zoro tady je. Z One Piece, normálně Zoro. Pro 2, jo. Dobře, tady máte. Pancake a guláš. Dobře, jdeme udělat. Děláme to rychle. Pojďte. A vy guláš. Dobře. Tak.
Je borec. Ty kráso, dobrý vlasy, dobrý hairstyle. Kráso, co to je? Oh, ty kráso. Ty černý. Fuj. Ty úplně spálený. I ta omáčka. Lidi, hned teď do komentářů napište F pro pána. Prostě chudák. Chudák pán. Chudák. Takže jestli chcete, tak vážně napište F pro pána normálně. Chudák. Hairstyle. Kráso, když bude jíst, tak kráso. Okay, no. Tak. Tak uděláme poslední stůl. A asi bych tohle video ukončil. Peníze, jo. Ty kráso, tady Frérovi to sluší. Dobře, tak já se s váma loučím. Jo. Napište určitě, co si mám zahrát příště a čau.